Když tě někdo zradí, tak je to mnohem horší, než kdyby ten člověk zemřel. Zrada je horší, protože se rozpadne kus tebe. Rozpadne se tvá důvěra k tomu člověku. Představa o něm, v kterou si věřil. A mnohem hůře, rozpadneš se i ty. Přestaneš věřit sám v sebe, protože máš jasný důkaz o tom, že jsi selhal, že tě ten druhý raději opustil a vyměnil. Když blízký člověk odejde z tohoto světa, tak stále zůstává uvnitř tebe, ve tvém srdci. Máš na něj vzpomínky a víš, že kdyby tu byl, tak by pokračoval v tom krásném, co pro tebe dělal. Zradou ti ale druhý rozdrtí tvoji osobnost, rozdrtí tvé sebevědomí a srazí tě na to nejnižší dno. Musíš však pochopit, že ta zrada není o tobě. Ta zrada je o tom druhém člověku. On se rozhodl proto, že už tě nadále nechce ve svém životě. Respektuj jeho rozhodnutí. Vybral si to. Nemůžeš se mu vnucovat. Nemůžeš změnit minulost a přemýšlením nad každou situací, kterou bys udělal jinak, to jen zbytečně zhoršuješ. Uvědom si, že ty si zasloužíš být po boku člověka, který by tě nikdy nevyměnil. Který by raději udělal vše proto, abyste si k sobě znovu našli cestu.